Vatikán. Nejmenší stát na světě s pouhou 1000 obyvatel. Vznik dnešního Vatikánu se datuje do roku 1929 a na smlouvách, na jejichž základě vznikl, bychom nalezli mimo jiných i podpis Benita Mussoliniho. Název Vatikán pochází od pahorku Vaticanus Mons, na kterém se městský stát rozkládá. Vaticanus Mons znamená pahorek věštců. Název má původ ve starověku, kdy se zde nacházela věštírna. Jako samostatný stát vznikl Vatikán proto, aby byla zajištěna jeho nezávislost a suverenita. Úředním jazykem je italština a státu vládne papež, který je volený doživotně. Nyní se nacházíme ve Vatikánských muzeích, což je jeden z největších komplexů uměleckých sbírek a jedno z nejvíce navštěvovaných muzeí na světě. Součástí muzeí jsou i Rafaelovy síně nebo Sixtínská kaple. Mimo to lze v areálu navštívit Egyptské muzeum, Křesťanské muzeum, galerii map, galerii koberců, svícnů, kočárů a spoustu dalších výstav a sbírek. Sbírky muzea tvoří asi 70 000 předmětů, z nichž asi třetina je vystavena. Daní za popularitu muzeí je velké množství návštěvníků. Vzácné jsou chvíle, kdy se vám někdo neplete pod nohama nebo neleze do záběru. Vrcholem procházky po muzeích je průchod Sixtínskou kaplí, což je vymalovaný sál, do kterého vcházíte skrz jiné vymalované sály. Na rozdíl od těch předchozích na vás budou v Sixtínské kapli pokřikovat no foto, no video, kdykoliv vytáhnete telefon nebo foťák. Jako by se báli, že fotky kradou duše. Přitom internet je plný fotek, videí i filmů z tohoto místa. Přesto je třeba zmínit význam Sixtínské kaple. Právě v tomto místě totiž probíhá konkláve, což je shromáždění kardinálů, kteří volí nového papeže. Kaple je vyzdobena malbami největších umělců té doby. Na její výzdobě se podílel například Michelangelo Buonarroti, který se mimo Sixtínské kaple proslavil sochou Davida. Svatopetrské náměstí se nachází před bazilikou svatého Petra. V jeho středu se nachází obelisk, který nechal císař Caligula přemístit z Egypta do Říma. Dnešní podobu náměstí dostalo v 17. století. Právě na svatopetrském náměstí se shromažďují tisíce věřících, aby si mohli vyslechnout papeže, který k nim pravidelně promlouvá. Za dob Římanů tu byl císařem Nerem vybudován cirk, ve kterém byl dle tradice umučen svatý Petr. Císař Konstantin následně věnoval Vatikánský vrch v roce 1313 tehdejšímu papeži a v roce 326 zde nechal vystavět první křesťanskou svatyni. První papežský palác byl vystaven v 6. století po návratu papeže z Avignonu do Říma. Bazilika svatého Petra je jeden z největších kostelů planety. Do roku 1990 dokonce největší kostel všech dob. V roce 1990 svou rozlohou překonala Bazilika Panny Marie v hlavním městě pobřeží Slonoviny. Současná podoba Baziliky svatého Petra je výsledkem mnoha staletí trvajícího vývoje, který započal již v 2. století. To zde vznikla modlitebna nad hrobem apoštola svatého Petra. Jelikož sem přicházelo stále více poutníků, nechal císař Konstantin I. Veliký postavit v letech 324 až 29 baziliku. Na dnešní podobě se podílela celá řada významných architektů a umělců.
Švýcarská garda. Jedná se o příslušníky elitní jednotky pro ochranu papežů, kterou v roce 1506 ustanovil papež Julius II. Jejím příslušníkem se může stát pouze svobodný Švýcar, katolík, ve věku mezi 19 až 30 lety, s minimální výškou 174 cm. Švýcarská garda má v současnosti 110 mužů. Jde o nejmenší, nejstarší a nejbarevnější oficiální armádu na světě. Prvním a nejznámějším činem švýcarské gardy byla obrana Říma v roce 1527 proti vojsku Karla V. Pouhých 189 mužů bránilo papeže před španělskou armádou s mnoha tisíci vojáky. Přestože většina gardistů byla v bitvě pobyta, povedlo se zbývajícím členům eskortovat papeže do nedaleké pevnosti Andělský hrad. Od roku 1378 je Vatikán stálým sídlem papežů. Vatikán nemá žádné uzavřené hranice, má celní a měnovou unii s Itálií a tak je vlastně součástí Evropské unie i eurozóny, přestože není členským státem EU. Budete-li chtít Vatikán navštívit, nemusíte procházet žádnou pasovou kontrolou nebo mít vízum nebo speciální povolení. Stačí jenom přijít.